podařilo se mi zajet výborné výsledky v evropském poháru v Obřáku. Potom jsem byla trošku zklamaná z mistrovství světa ve šlármingu, kde jsem vlastně spadla v obou hlavních závodech, ale zase jsem si tam i nahradila v té týmové soutěži, kde jsme skončili pátí. A pak jsme měli mistrovství světa juniorů v Kanadě, s čím jsem taky nebyla moc spokojená, když jsem vlastně úplně totálně zmařila své šance v prvním kole, které se mi vůbec nepovedlo, ale v druhém jsem si udělala radost, zajela jsem nejlepší čas a skončila jsem sedmá. Zlepšila jsem si body ve třech disciplínách a všechno mi vycházelo tak, jak mělo. Jmenuji se David Bakeš, jezdím snowboard, disciplínu snowboard cross. Můj nejlepší výsledek v mý kariéře byl 4. místo v Telluride ve světovém poháru. Byl jsem účastníkem ve Vancouveru 2010. A momentálně nejžhavější plány jsou Soči 2014, olympijské hry. Podařilo se mi bodovat ve světovém poháru. Několikrát jsem byla těsně od vlastně té bodované třicítky ve svěťáku. V evropském poháru jsem byla pravidelně do 10. místa. Zlepšila jsem si fizbody, mistrovství světa 24. 25. místo a celkově jsem v evropském poháru skončila 6. ve sjezdu. Takže myslím si, že tuto sezonu hodnotím za podařenou. Lyžování miluju, takže se těším na každou sezónu a co se týče té olympijské, tak to je vlastně specifická v tom, že opravdu v tom únoru je taková ta třešnička na tom dortu, že po těch 4 letech té dřiny, když se tam člověk dokáže dostat, tak se dostane na tu olympiádu a opravdu olympiáda je úplně něco jiného než ostatní závody. Jsem tady poprvé a hrozně mě to příjemně překvapilo, protože si myslím, že pro tu veřejnost nejen z toho technického zázemí, ale hlavně z toho zázemí, kdy tady mají instruktory, který opravdu ještě posunou ty lidi dál, plus vyzkoušejí i jiné disciplíny, což není ježdění na sjezdovce, ale je to i v bránách. Já si myslím, že je to úplně perfektní a může to posunout dál a plus ty lidi přesně můžou zjistit, co jim sedí, vyzkoušet si to a odprostit se od nějakých těch mýtů a dozvědět se opravdu tady erudované znalosti od správných lidí, což jsou ty instruktoři, kteří jsou, myslím, tady hodně na vysoké úrovni a nebo reprezentanti, takže si myslím, že to je jako po obou dvou stránkách hodně velký přínos a velice dobrý nápad a rozhodně bych to všem doporučil.